Tak milí fanoušci naší kapely Olympy, chtěl bych vám jenom říct, že jsme se vrátili, nebo já jsem se vrátil s rodinou z Austrálie a Milan Brom už je taky doma, už mě včera volal, že je připravený a už se zase na vás těšíme a že toho letos máme hodně. Podívejte se na tu mapu za mnou, tam všude letos budeme hrát, ale to ještě samozřejmě zdaleka není definitivní, ještě tam nějaký koncerty určitě přibydou. Něco k té Austrálii, já jsem tam hrál 6 koncertů s kytarou, měl jsem tam svého kamaráda, svého studenta Jardu Taubra, který jsme odehráli 6 koncertů, byli jsme v Sydney, v Melbourne, v Adelaide, byli jsme na Novém Zélandě, v Aucklandu a taky dole v Queenstownu. Je to krásná země, všem vám to doporučuju, bylo to moc krásný. No, ale hlavně, co nás teďko v nejbližších doběch čeká, je natáčení, představte si, znova Želvy po 51 letech. Ta Želva se bude natáčet živýho koncertu v takzvaném Doupěti. Na Praze 6 je klub, kam se vejde 70 diváků. Takže tam bude skoro přesilovka. A v tom klubu, který je teda neuvěřitelný, tam to natočíme nejenom zvuk, ale i obraz. Tak já si myslím, že to bude dobrá věc. Bude se to vysílat samozřejmě na rádiu Impuls, protože to je hlavní člověk, hlavní prostě organizace, která to vymyslela, že by se to mělo takhle udělat. Takže po 51 letech Želva, no a jinak se na vás moc těšíme, to není panák, to je kafe, na zdraví.